Čus, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska tu máme opět recenzi na Kwikset, protože jsem tam opět nakupoval a to jsem nakupoval iPhone 5. Jak jsem říkal, mám tady recenzi na Kwikset na iPhone 5, který jsem opět kupoval na Kwiksetu, což jakoby víte o Kwiksetu už z prvního videa, z první recenze, kdy jsem tenkrát kupoval 5. A teď jsem objednával novou, protože jsem dal tu svoji přítelkyni. A opět objednával jsem vlastně kategorii B, bílej iPhone 5, je to 16 GB verze. Samozřejmě vy už můžete vidět, že mám jiný tlačítko, protože já si pravidelně vždycky trošku tuním ty iPhony, takže to mám zase 5S-kový. Takže jenom abyste se nedivili, že jakoby, abyste neříkali, on mluví o 5 a má tam 5S, takže to má 5, jak můžete vidět i podle blesku, to se dá poznat, že jo. Takže jak jsem říkal, je to kategorie B, to stojí nějakých 5000 něco, nějaký drobný, nevím, teď si nejsem jistý. Stránky mají teda, jak jsem říkal už v první videu, kwikset.cz. Najdete tam jak zánovní telefony, tak použitý telefony. Já jsem tam ještě novej žádnej nekupoval, možná za pár týdnů budu, protože jsem se rozhodl, že chci novější. A je tam jakoby ta kategorie, u těch zánovních to máte vždycky A, B a C. Většinou jakoby u novějších iPhoneů tam je kategorie jenom A a B. A u 4, 4S, 5, 5C, 5S, tak do tady těch modelů tam jsou ty kategorie, jakoby, jich je jakoby víc. Jo, a vždycky jakoby ta kategorie prostě odpovídá o tom vzhledu. Jo, takže pokud chcete nějaký fakt jakoby v nějakém superovém stavu, tak doporučuji koupit kategorii A. A pokud je vám to zase úplně jedno, máte rádi Apple a je vám úplně jedno, jestli to máte nějaký obouchaný, tak stačí kategorie C a tam si ten iPhone pohybuje okolo asi 4,5. Teď si nejsem jistý, protože ty ceny se docela mění, jelikož jakoby vyšly další iPhony a podobně. Ale jak můžete vidět, tak jakoby ten telefon už na první pohled je úplně v pohodě. Já jsem tam narazil na 1, 2, 3, 4, 5 vlásečicových škrábanců a jakoby nejsou ani dlouhý, jsou to jen fakt takový tečky. Jo, a trošku rámeček, jakoby třeba tady, ale jak říkám, nic katastrofického, takže jakoby pokud nejste vyloženě prostě nějaký, že prostě musíte to mít bez škrábku, tak vám stačí úplně ta kategorie B jako mě, jo. A pokud chcete vyloženě fakt jako perfektní stav, tak samozřejmě novej, že jo, což jakoby tam taky koupíte. Tak a teď k samotnému Kwiksetu. Vlastně Kwikset je teda firma, která vykupuje vlastně zánovní telefony a prodává do toho nový. Co vlastně na trhu už několik let, co jsem tak pochytil, co jsem teď tak přečet a tak. Kamennou prodejnu najdete v Plzni, což třeba v mém případě mě to docela mrzí, protože jsem si chtěl jít pro iPhone osobně, abych si fakt jako nějaký vybral a hlavně bych chtěl třeba poznat jakoby to, třeba manažery, prostě prodejce a podobně. A chtěl jsem právě s nimi udělat ty videjko, jenže jakoby já bydlím na severu, takže je to docela dálka. Takže v Plzni je najdete, to určitě najdete v kontaktech. A co se týče objednávek a dopravy, tak když si objednáte iPhonea, tak vlastně tam máte způsob jakoby platby do bírku, předem na účet. Vlastně vám to může dodat buď pošta, anebo PPL. Doporučuji PPL, protože dávám příklad, že když objednám iPhonea ve čtvrtek, tak v pátek ráno na mě už zvoní PPL. Jo, takže to je super, jakoby. Tak a další věc, co bych vám chtěl jakoby nějak říct, tak co se týče reklamace. Vlastně já jsem si setkal jednou teď, že jsem musel udělat reklamaci a to z důvodu, že mi šla do kopru baterka. Ne u toho předtím, u toho iPhonea. A musím říct, jakoby, že ne, že mě to překvapilo, tak jakoby já vím, že tam jsou jakoby ochotní lidi v Kwiksetu, ale jakoby někdo to nezná, tak tímhle bych mu jakoby chtěl říct, že jakoby, lidi v Kwiksetu jsou prostě hodně ochotní. Takže vlastně pokud máte nějaký problém, tak ten telefon pošlete jim e-mail s podacím číslem, vlastně důvod reklamace a číslo účtu, protože Kwikset vám samozřejmě proplatí jakoby cestu toho balíku, že jo. No a já osobně jsem měl problém ten, že mi šla do kopru baterka. Jo, že třeba fungoval mi celý den, ale ze 40% mi začal padat baterka třeba na 20%. Jo, 20%, najednou to skočilo na 10
jo, tak jsem restartoval iPhone a najednou jsem tam měl zase 47, jo. Takže jsem jako říkal, tohle to jako není dobrý, říkám počkám pár dní a furt to jelo. No tak jsem samozřejmě volal do Quicksetu, jakoby, že mám nějaký problém s baterkou a oni mi okamžitě řekli, jakoby, ať ho teda pošlu, ať jim pošlu číslo účtu a e-mail jakoby, s tou reklamací. A vlastně druhý den, nebo třetí den, protože jakoby mi zkoušeli ještě tu baterku a samozřejmě úplně ochotně a vyměnili mi úplně novou baterku, takže v iPhoneu přítelkyně je úplně fungová baterka, jo. Takže jakoby určitě se nemusíte bát něco reklamovat, jakoby, že ze zákona mají na reklamaci 14 dní a od toho se vůbec nemusíte bát, kolik se tady to řeší rychle. Já jsem tam neměl telefon díl než jeden den, jo. A pokud tam byl třeba 2 dny, tak protože tenkrát mi testovali iPhony, se fakt v pořádku, úplně, že zkoušeli úplně všechno na tom, jo. Aktualizace, foťák, natáčení videí a podobně. Stříhejte. Ty řvu jako kokoti. A teď vám ukážu nějakých pár fotek a pár videí, vlastně jak ten iPhone vypadá. Já doufám, že se vám video líbilo, i ty fotky a nějaký ten záběr zblízka, abyste viděli, že je fakt v perfektním stavu. Jak říkám, Quickset můžu jedině doporučit. Telefony, iPhony mám jenom od nich, budu tam kupovat vždycky i nový, protože je to fakt super firma, super komunikace. Odkaz na vlastně ten obchod budete mít dole v popisku videa a i tam budete mít odkaz na to tlačítko, pokud by někdo chtěl, pokud má někdo 5 a chce, aby to vypadalo trošku jak S-ko. A doufám, že se vám teda video líbilo a uvidíme se u nějakého dalšího, takže čus.